Bylo pěkné, slunečné, páteční ráno, pozdní léto. Lidé spěchali do práce a na jednom pražském železničním přejezdu se právě sklápily závory. Jeden z řidičů ale spěchal příliš a jeho kamion zůstal uvězněný na přejezdu. Přejezdové zabezpečovací zařízení červeně blikalo ještě několik dlouhých minut. Už ne, aby varovalo před příjezdem vlaku, spíše v předzvěsti blížící se tragédie. V posledních letech zahynulo každý rok na železničních přejezdech více než 30 lidí. Ve více než 98% případů byla vina na straně účastníků silničního provozu. Jde o nehody s největší pravděpodobností smrtelné. Přitom za ně nemůže neznalost předpisů, ale spěch, nepozornost či ignorance. Jediný řidič tu ohrozil téměř 250 lidí a zavinil škody překračující 35 milionů korun. Po nehodě tvrdil, že si myslel, že to ještě stihne. Že sice světla začala blikat, ale to už by stejně nestihl zabrzdit. Přitom pravidla stanovují, že řidiči musí jet jen tak rychle, aby zvládli zastavit vozidlo před přejezdem v případě, že začnou blikat červená světla. Důvod je jasný. Železniční přejezd patří mezi nejrizikovější místa na silnici. Zvláště tam, kde řidiči neberou pravidla silničního provozu s patřičnou vážností. Pokud blikají výstražná světla, nikdo už na přejezd vyjíždět nesmí. I kdyby byly závory ještě zdvižené a vlaky šprojel. Nikdy nemáme totiž jistotu, zda nepojede další. 50 km v hodině, to je maximální rychlost pro přejíždění železničního přejezdu. Ale to jen v případě, že bliká bílé světlo na zabezpečovacím zařízení. Jinak je to vždy nejvýše 30. U přejezdu se značkou Stůj, dej přednost jízdě, je pak samozřejmě povinné zastavit vozidlo a rozhlédnout se. Pokud řidič jede v koloně, měl by na železniční přejezd vjet až tehdy, je-li za železničním přejezdem volno. Jinak se může stát, že se kolona zastaví právě ve chvíli, kdy je v kolejišti a nemůže z něj vyjet. A pokud vozidlo z jakéhokoliv důvodu na přejezdu uvízne, je nutné okamžitě jednat a snažit se přejezd co nejrychleji opustit. Nejen odejít kousek dál a čekat, co se stane. V takovém případě je nezbytné okamžitě volat linku 112. Přesné určení polohy přejezdu je snadné. Na zadní straně každého výstražného kříže před přejezdem je unikátní identifikační číslo. V sázce jsou desítky a stovky životů a až 10 let odnětí svobody pro chybujícího řidiče. Jakákoliv neukázněnost na železničním přejezdu totiž přináší obrovská rizika. A pár minut ušetřených průjezdem pod sklápějícími se závorami je nemůže nikdy vyvážit. Ty to zvládneš, CZ.